Střih. Dobrý, takže... Počkej, jak to budeme nazývat? Střihové vlogy. Klidně. Dobrý, takže právě teďka jdeme od Mástra, že jo? Určitě. Dobrý, směřujeme tady k jeho baráčku. No, tak nějak se cestou rozdělíme. Ne, rozdělím, já ti doprovednu. Když chceš. Tak si v téhle zimě se hodí nejlíp. Ještě nikdo nevidí. No, natáčeli jsme Minecraft. Tak určitě. A je tam parádní timelapse. A na koncu, no, jsem trošku zabil Davemana. A trošku to Dave nevydržel, tak jako... Nevydržel to prostě. Tak trošku jako vyraplil. Možná, jestli se mi to podaří, tak na začátek dám ten kousek, kdy vyraplil, když mu vypadávala klávesnice. Loupežníkův ryč. Když tak to tam doděláš pak ty. Ok. To bys mohl dát jako vlastní, toho dneska na Dropboxa. Tohle. Však jo, ještě hodíme přední kamerkou něco. Počkej, dneska je kolik? Dneska je 27. Jo. Právě je kolik? 19:00. No, tak 19. No, skoro půl 8, no. Hovno uvidíte. Ale jo, něco vidět jde, jako. Nějaký ty světla. Tady panelák. Místní. Cigánský. No, Cigánskou chvěrovku. Tak já bych to možná přepnul ještě na přední kameru, co říkáš? No, takže se můžeme dát 2 troly, vole. Hoď střih. Už můžu? Ne. Jo. Střih, dobrý. Tak vidíte naši pravou podobu. Ale ho vidíte. jo, vidíš naši pravou podobu. To toho trola nemusíš dávat, jako jo. Jo, první vlog technické podpory. Jdeme jako... Mě už tam jde vidět pomalu. Nějaký... U světa to vždycky musíš hodit na to. Na tebe. Ne, na mě ne, vole. Dobrý, zase nejdem vidět. Do keřbitou. Děláme si stezku od keřbitou. Dobrý, tak jste viděli naše ksichty a jdeme za keřbitou, takže... Střih. Tak, a jdeme k tomu hřbitovu. Jo, už je 0:00. Jde pomoct, jo? Jo, určitě. Ne, kecáme, vole. Přechod. 19:19. A, vem to chvilku a natáčaj. Jasný. Vidíte, to jsou oči satana. Říkáme k tomu úplně blbý sračky, ale není podstatný. Hustý barák. 4 oči satana, úplně. Tady máme kousek dětské hřiště neboli hřbitov. Technická podpora se zastavila, tak jdem naproti. Ne. Tam jde hovno vidět, vole. Dobře. Píše s nějakou SMS-ku. Hele, 713. Kokorák. Uč. Kokorák. Fajné. Krásná zelená záře. Určitě. Pozadí můj, vole. Tvůj krochták, vole. Krochták, Pojď po cestičce. Mimo světlo. Ať navodíme atmosféru, alias nejde nic vidět. Ty vole, to je adventure, hej. To je. Pojď na cestu, vole. Tak, a už vidíme slabé světlo. A od tebe se jinak vidět pořád nejde, drábí. A mě kdo je? Kde? To se stává, však jsme chtěli kemena. Právě. To je trénink. Tak jdeme tudma, jdeme. Nejvíc temnou uličku, škoda, že to nejde vidět. Vedle hřbitova. Vidíš? To je adventure. To by jsme nezvládli.
Dneska jsme Davemana byli vyvenčí. Jo, to jsem ještě neměl tablet, takže jsem to nemohl zdokumentovat. Jsme ho skoro místě. Hele, vidíme obrys tvojí hlavy, dobré. Ty jsi debil. Ježka? Ty on zdrhne. Právě natáčím Ježka. To je dost, počkej, já to rozsvítím. Tak posvíť. Dělej, šup, šnel. Však Ježek se neuteče, vole. To si jenom myslíš, on je rychlej. A tu Už utíká. Proč zapínám blesk? Už utíká. Jak se rožina? Kameru. Dělej, světlo, tam, ne, to ne. Natáčí to. Světlo, šup. Ježek. Good, budeš svítit na cestu. Jasně. Ale já stejnak není nic vidět. Světlo je vidět. A tvoje světlo, ukaž ho. Ne tak zblízka, vidíte. Dobře si zadal před ksicht. Správně. Jsem celý já, vole. To prostě kolem baráku mafiánů. Pozor na nás. tvoje největší vila prostě v majetí. dělají? Je tam ještě kosil, jo? No, určitě. Tam možná vidíte světlo. Jo, vidíte, dobré. Respekt. Kumbaj. Kumbajňa. Naše hanácké předky nejde zapřít. Tak určitě. Skoro, že ta vila není osvětlená. Jsme mohli natočit. No, Vidíte strom možná, tak. tak všechno, no. A plot. A teď už ani plot ne. Přesně jsem jednou přelezl přes popelnice. A tady další světlo. Ty vole, tady je vidět velký hovno. To nevadí, hlavně je, No, sluchátka to. hlavně je ten obsah. Cítíš to taky? Jo, smrdí to tady. Procházka zase dělá granule doma, vole. Fakt? No, tak takhle smrdil granule. On má domácí? No, tak samozřejmě. Jsem Ne, myslel, nemá, že- že dělám prdel, vole. A to fakt takhle smrdil. Hele, tady jsou ty senový role. Pojď tady do toho, tadyk. Ten jde vidět. Jdem dál. Prdel, si tady, stane. Tak, už budeme skoro u mě doma, takže vypínám kameru. Protože nechci vidět. Pozor, víc, jo. Pozor, víc si, vole. Ale je tam taky pozor zlý pes. To vím taky. No, ale oni to nevidí. Dobrý, tak, rozluč se. Čau. Vzduš.